bezmoc, vztek, krev a slzy. To byl 21. srpen 1968 v Československu. Veřejnost vyjadřovala během prvního týdne okupace velmi silný odpor. Jen tady v Praze zemřelo přesně před 50 lety 17 lidí. V noci jsem si šel lehnout a pak jsem slyšel dlouho hukot. Jo. Kolem půlnoci začaly hučet letadla poblíž letiště Kbely a oni nalítávali na to letiště a zřejmě lítali přes ty Kobylisy a ráno už hučely tanky. Všechno se to soustředilo ku Praze a Praha byla dobyta definitivně až v 8 ráno. No tak ta invaze trvala nějakých, když to spočítáme, 9 hodin a během těch 9 hodin byly totálně změněny dějiny našeho státu. V ranních hodinách 21. srpna odvysílal Československý rozhlas provolání všemu lidu ČSSR. Informoval i o masakru civilistů na Vinohradské třídě nad Václavským náměstím. V tomto okamžiku se ozvala ostrá střelba z Vinohradské třídy. Lidé prchají směrem k naší budově před střelbou kulometů, samopalů a vykřikují Dubček, Dubček a my se k ním připojujeme. Později se rozhlasoví redaktoři i s technikou potají přesunuli do náhradních míst, protože vojska obsadila centrální vysílací studia. Vojáků bylo neuvěřitelných 500 000, 500 000, 6300 tanků, 800 letadel. Bylo slyšet i nějakou střelbu a to už začalo být vážnější. To je prostě o zradě, o takový nečekaný zradě. Jo. Invaze vojsk 5 zemí Varšavské smlouvy změnila Čechoslovákům život na 21 let. Emigrovalo 300 tisíc lidí do západní Evropy a Spojených států. Sovětská armáda na našem území zůstala až do roku 1991. Když se velký stát rozhodne, tak doslova z hodiny na hodinu je schopen z našeho státu udělat nesvobodnou kolonii, nesvobodný stát. Mě byly 4 roky v té době, takže já si pamatuju, jak jsem se vez na ruském tanku. Jo. To mě bylo 19 let, to byl smutný den. Já jsem v podstatě levicový, ale s okupací zásadně jsem nesouhlasil a myslím si, že je velice dobře, že se to připomíná. 50. výročí okupace nechá prezident republiky Miloš Zeman bez povšimnutí. Nechystá se tento den nijak uctít, nepronese ani žádný proslov. Předseda KSČM Vojtěch Filip pro britský The Guardian dokonce řekl, že historie srpna 68 je sfalšovaná a Rusové za okupaci nemohou. Podle něj za vším stojí Ukrajinci. Z Prahy David Vozdecký, TA3.